V kategorii starších žáků FC Kuřim dosáhl na jaře následující výsledky. V 11. kole doma porazil FC Čebin 7-0 brankami Kolmana, který dal 3, dvě dal Strouhal, po jedné dali Pavlíček a Veselý. Ve 12. kole prohráli ve Slavkově 2-0, když branky domácích dali Kučera a Čermák. Ve 13. kole doma vyhráli 4-1 nad Slatinou brankami Bártka, který dal 3, jednu přidal Šimek. Čestný úspěch hostí zaznamenal Hájek. Ve 14. kole doma prohráli se Svratkou Brno B 0-2. Branky hostí dal Grůza. V 15. kole doma porazili Řečkovice 5-2 a autory branek byli Obůrka, Pavlíček, Uherek, Šimek a Škára. Za hosty se trefil dvakrát Chrástcina. V 16. kole měli pro těžký příděl do Medlánek, kde prohráli 14-0. Branky stříleli domácí. Rolín 4, Jiříček 3, Bito 2, Šmantner 2, Hradecký, Meduna a Skalník po jedné. V 17. kole doma porazili Rájec Jestřebí 3-0 brankami Holmana, Obůrky a Šimka. V 18. kole remízovali 1-1 v Rousinově. Branku domácích dal Světelský, branku za Kuřím dal Dobijavaš. V 19. kole prohráli doma se Šlapanicemi 1-7. Jedinou branku domácích dal Pavlíček, za hosty skórovali Poláček 4, Chládek, Hanzl, Žáček po jedné. Ve 20. kole nehráli pro lichý počet účastníků. V 21. kole doma remizovali s Bučovicemi 2-2, když o branky domácích se podělili Obůrka plus vlastní gól Bučovic. Za hostující tým se trefili Jetelina a Kovařík. V posledním kole hráli s posledním FC Čebín, který porazili 1-7, když branky stříleli Špenár, za domácí Pavlíček 2, Šimek 2, Holman, Mikel, Obůrka za hosty. V tabulce celé soutěže mezi 11 týmy skončili na 6. místě s 26 body. V kategorii mladších žáků startuje FC Kuřim v 1. A třídě a nevedl si vůbec špatně. V tabulce po skončení soutěže na něho zbylo první místo. Postup však zajišťují starší žáci, kteří už zase až tak úspěšní nebyli. Ale tak jsou tedy pro FC Kuřim aspoň nadějným příslibem pro budoucnost. V 11. kole doma porazili FC Čebin 8-2, když obranky se podělili Dobijáš 3, Pytel 3, Morkus a Pánek po jedné, a za soupeře stříleli Gáži a Sehnal. Ve 12. kole vyhráli ve Slavkově 1-4. Branky stříleli Přibyl za domácí, za hosty se trefil Dobijáš dvakrát, Pánek a Trtílek po jedné. Ve 13. kole vyhráli doma se Slatinou 7-0. Autory branek byli Dobijáš 3, Pytel 2, Morkus a Trtílek po jedné. Ve 14. kole doma porazili Svratku B 3-2, když branky Kuřimi stříleli Fila 2, Trtílek 1, za hosty Veselý a Zounek. Toto utkání sledujete na obrazovce. V 15. kole doma porazili Řečkovice 4-1. Branky domácích dali Pytel 2, Morkus a Trtílek po jedné, za hosty byl autorem branky Chudík. V 16. kole remizovali v Medlánkách. Branky dal Pavlovec, Růžička za domácí, za hosty Morkus a Trtílek. V 17. kole porazili Rájec Jestřebí 7-0. Autory branek byli Hečko 2, Morkus, Pánek a Trtílek po jedné. V 18. kole vyhráli v Rousinově 1-11. Branky dali za Rousinov Jaroš, za barvy Kuřimi Dobijáš 5, Morkus Jonáš 3, Morkus Matěj, Panák a Trtílek po jedné. V 19. kole vyhráli ve Šlapanicích 1-5. Branku domácích dal Pytel, za Kuřim skórovali Kepák, Kraus, Novotný, Vymětal a Záborský. V 21. kole doma porazili Bučovice 3-2. Obranky se podělili za domácí Hýsek, Pánek, Trtílek, za hosty Kohoutek a Vyhňák. V posledním 22. kole vyhráli v Čebině 0-12, když o branky hostů se podělili Dobijáš 4, Morkus 3,
Trtílek 2, Danča Hačko a Pitel po jedné. Soutěž první třídy krajského přeboru vyhráli se ziskem 49 bodů a 4 body na druhý tým Svratka Brno B.